Ty lidi, tak se nám tady blíží další patch, tak se můžeme kouknout, co nás s ním čeká. Je tu, když se na to koukneme celkově, tak tady máme změny, nebo je tady novinka, což je tournament, pak se nám trošku změní sezóny, máme tady nový, posunul se nám to, kolik maximálně DNA můžeme nachytat. Pak je tady Rooster Sorting, což je v podstatě řazení seznamu, to znamená, ještě si to dál koukneme. Start Boost, to je taková nejmlá věc, to bude hodně dlouhý povídání o tom. A budete moc boostovat své dinosauříky, podle toho, jak se vám budou líbit. A zlepší se nám snad matchmaking. A máme tady novinky ohledně geolokací, to znamená spavnu a tak dále. Samozřejmě nové ability, nové pasivní ability, nový ability, samozřejmě úprava těch abilit. Samozřejmě máme tady dobu ledovou, takže super, nebo špatný. Uvidíme, uvidíme, kam to Ludia povede. Myslím si, že většina to zatím vítá, ale uvidíme, co z toho vznikne. Uvidíme, zatím nemůžu říct, jestli jsem pro nebo proti. Určitě to má i svý pro, i svý proti. Máme určitě nové hybridy. Uh, máme nějaké změny v životy HP, damage a tak dále a tak dále. A potom z pár bugů a tak dále. Takže první věc a to je ohledně updateů a novinky tournamentu. Tournament to bude v podstatě nějaká takový jako souboj, takový prostě pvpčko, který bude na velice krátkou dobu, to znamená třeba na dva dny, nebo prostě na nějakou takovou krátkou uh, předem stanovenou dobu. Něco jako byly, dejme tomu, Alliance Rush, prostě nějakou fakt na, tři, na tři dny. A co je dobrý, tak sezóna i ta ten turnament budou moc být paralelně. Každopádně, tam teda budete mít nějaký dvě tlačítka, když dáte battle, tak tam budou dvě tlačítka. Jedno bude klasický, normálně sezónní, normálně klasický PvP battle. A pokud budete chtít plnit svoje denní inkubátory, pokud budete potřebovat nějaký 3 hodinovku, 8 hodinovku a tak dále, tak můžete normálně hrát klasický betly. A pokud se chcete zúčastnit tohoto tournamentu, musíte zmáčku zvlášť tlačítko, ale už ty takedowny se vám nebudou započítávat, to znamená neuděláte si ten daily battle inkubátor a samozřejmě nebudete za to získávat ty 8 hodinový a tak dále klasický inkubátory, který máte časový. Tak ty za to nedostanete. O... Další věc je, to, samozřejmě, to jak jsem říkal, pokud chcete dělat ty alianční mise, a tak dále, no, tak tam furt tohleto tlačítko, klasický battle, zůstane, takže nemusíte se bát ničeho. A budou stanoveny nějaký tournament restriction, který v podstatě jsou to, že, z, nevím jestli, já si to aspoň vykládám dvěma způsobama, první bude, že chtějí to, aby to bylo co nejvíc, jakoby vybalancovaný. To znamená, že zakážou některé dinosaury, které jsou v fúzovkách přesílený, třeba Dracoceratops. Paradoxně si myslím, proč to na nevybalancu, nevybalancu a dělají kvůli tomu tournament restriction. Ale dá se to vysvětlit tím druhým způsobem, a to bych chápal víc, a to je, že řeknou, teď bude tournament, kde budou jenom klasický dinosauři a žádný hybridi. To by mohlo být zajímavý. Každopádně, uh, pokud v tyhle ten restriction nebudete splňovat, tak vás to prostě, tak vás, tak buď to nebudete moc zapnout, nebo to automaticky prostě, nebo automaticky se vám to doplní nikým do toho to splňuje. Těžko říct, jak to bude. Ale prostě jasně, je, že se to vyhodí. Tak, co se týče toho filtrování těch dinosaurů, tak na tom se samozřejmě ještě pracuje, to ještě se prostě neví, to se teprve, to, teprve nám řeknou tyhle informace o tom. Pak jsou tady pravidla pro tenhle ten, pro ten takže každý hráč začne po každý na nule. To je fajn. Uh, je to uh, takže každý začíná nule, to je první věc. Druhá věc je, že medaile nejsou to samé jako PVP battle trofeje. To je oddělený, takže si nepočítejte, že když máte víc trofejí, tak prostě automaticky stejně nejdevejš. A ne, no to neplatí za to, když budete v tom vyhrávat, samozřejmě ty medaile budete dostávat, předpokládám, že když budete prohrávat, tak i naopak budete ztrácet. A je to tu psaný. E, ceny jsou samozřejmě závislí na tom, tak to znamená ty odměny, co dostanete, jsou závislí na tom, jak nahoru se dostane, kolik těch e, medailí získáte. Na to, abyste se v, v tom tornamentu mohli účastnit, bude nějaký poplatek. Já teď strašně doufám, že to lidi ne, ne pod tam tomto, a že to nebude za peníze. Já doufám, že to bude třeba nevím, milion klasických coinů. To je celkem bez problému. Pro některý z nás teda. Jo. Ale ne, tak samozřejmě já myslím třeba, že bude to tisíc coinů, fajn, jako bez problému. Ale prostě bude to za nějaký malý poplatek. Malý, říkám, doufám. A pak samozřejmě tady je to, že to bude, celý si to bude odehrávat v nový aréně a to je Unsmoon což se jmenuje Amusem, Amusement, Amusement, Park. Tak, snad co to je dobře. Takže tak. A ohledně sezóny tu píšou, že budou se snažit udělat nějaké řešení. Uh, v podstatě ještě neví, jenom prostě píšou, že na tom fakt pracují. Uh, budou se snažit, aby lidi, co to hrajou prostě jako kompetitiv, to znamená jako závodně, tak aby měli šanci se dostávat nevíc, aby měli, ty, aby měli aby byly co nejvíc v těch na postupinkách vítězů. A zároveň, aby tam byli lidi, kteří prostě chtějí vyloženě jenom hrát fair bitvy, ale prostě chtějí být jenom, chtějí být jenom dobrý, ale prostě nejsou v té top těch 500. Každopádně chtějí ošetřit nějakým způsobem, ale prostě nevím, ne, ne, pochopil jsem to, toho, jestli už jako ví, jak to vyřešit, anebo na tom teprve pracují. Ale každopádně to ještě hotový není. To je to, že prostě uh, chtějí trošku zaměřit tomu, aby lidi padali dolů a zpátky šli nahoru, aby získali co nejvíc battle inkubátorů a prostě co nejrychleji. Takže na tom chtějí pracovat. Mm, nevím moc, jak to chtějí docílit, ale uvidíme. Uh, potom se zvýšilo maximální, uh, můžete, co kolik maximálně můžete pozbírat DNA. Je to ve směs takových, jak vidíte, prostě tabulku. Nemusím vám to snad říkat. Další věc tady máme roster sorting, neboli prostě klasickou seřazovací tabulku. Takže konečně teď budete moci srovnat svůj inventář nebo svoji zoologickou zahradu nebo své klece podle toho, jak je to defaultně nebo podle toho, jak jsou vzácní ty dinosauři podle jména, úrovně, podle toho, jaký mají útok, životy a rychlost. Takže paráda, konečně tam je věc, která nám chyběla. Nebo chyběla, ona zatím moc nechyběla před těch dinosaurů a hybridů tam moc nebylo. A s tím, jak to samozřejmě přidávají další a další, tak to je věc, která fakt byla potřeba. Tak a máme tu další věc, kterou probereme a to je Star Boost. No, je to věc, která bude hodně zajímavá a já trošku se jí popravdě bojím. A o co vlastně jde? Až dosáhnete levelu 10, tak si vám odemkne taková jako možnost u svých dinosaurů, hybridů a prehistorických zvířat, že si můžete jednotlivý uh, staty, jako je životy, útok a rychlost, si budete moc zlepšit. Uh, budete dostávat speciální body a ty budete právě do těch statů moc vkládat. Maximálně kolik tam budete moct vložit, je 10 bodů. A pokaždý, když tam budete chtít něco vložit na nějaký, třeba řeknu na životy, tak nejenže že za to utratíte bod, ale bude vás to stát, předpokládám, i nějaký peníze. To znamená, že to bude docela drahý. A každý další bod, který vlastně tam přidáte, bude dražší a dražší. A Jinak, co se týče útoku a životů, tak ty budou procentuální a budou maximálně o 50%, a rychlost bude bodová, to znamená plus 100 bodů k rychlosti. Není procentuální 100, plus 100%, ale je to jenom plus 100 k rychlosti. Ještě že tak. A jinak, teda v podstatě, pokud půjdete do bitvy, budete na to vždycky u toho dinosaura upozorněný, že ten dinosaurus se nějakým způsobem změněný, prostě nabustovaný, že má v sobě nějaký steroidy. A teoreticky, když na ně kliknete, tak tam poznáte, co mu bylo upraveného, Tak aspoň, že tak. A i tak si myslím, že v tom bude docela zmatek, protože jste jako zvyklí, že tenhle dinosaurus je rychlejší než tenhle, tenhle je silnější, tady já mám ještě šanci, že tu ráno přežiju. Jenom člověk bude během 10-15 vteřin prostě v hlavě počítat, co, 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 vlastně přežiju, nepřežiju, co, co kde, a nebudete stíhat, bude to fakt Maglajs, ale uvidíme, fakt uvidíme. Jako nechci předbíhat, třeba to bude fajn. Třeba to taky bude stát za co. A jinak všechno to bude řízený, že prostě si otevřete jednotlivého dinosaura, tam na něj kliknete napřímo na ten stat, který chcete změnit, a vždycky tam budete mít v nahoře určitě to bude nahoře takový kolečko s Ičkem, a když si na to Ičko kliknete, tak tam uvidíte tady ty obrázky ohledně toho health boostu, ohledně toho attack boostu a ohledně toho speed boostu. Jediný, co nevím, nebo tady to právě někde psaný není přímo, jestli jako vy si vyberete jeden z těch statů, anebo jestli můžete vyboostit všechny tři. To znamená, že jako z těch osmi dinosaurů, co máte, budete mít sedm totálně dinosaurů na nic a jednoho prostě jednu godzillu, jako Fakt nevím, no, jako, já uvidím, fakt ne, nevím, Nikdy jsem to nenašel, jestli to bude v podstatě jenom jeden dinosaurus, ne, jeden, jestli jako na jednom dinosauru můžete pustit jenom čistě jeden stát, nebo ne. A ne, prostě, že se vám otevře nějaký ten, ta tabulka, nebo ten právě ten, přes co se nějaká, nějaký váš screen, to znamená nějaká ta vaše obrazovka, nějaký věc, před kterou se to to boostí. A tím, že vy prostě na něj útok, životy nebo rychlost, tu ikonku a podle toho se ten stát prostě vyboostuje. Můžete tam utrácet ty body a tak dále. Ale jestli to je jenom jeden nebo ne, to opravdu nikde psaný není. Jinak uh, budete to moc získávat dvěma způsoby. Teď to trošku zasmrdí pay to win. A jo, bude to trošku pay to win teď víc, než to do teďka bývalo. Zase teď jak bych že to bylo takový, jakože se to od pay to, od Pejtu vynovávalo, to je slovo. A teď zase trošku jako si vezme sůl a trošku se zase přisolí trošku, protože to budete dostávat z denních inkubátorů, takže samozřejmě ty, co jsou nahoře, tak prostě na tom budou nejlíp, protože budou prostě dostávat toho nejvíc. A samozřejmě, takže to je z těch, a samozřejmě se upraví, Říká se jo, daily battle inkubátorů, tak. A samozřejmě se upraví denní a týdenní obchod, kde bude možný nějakým způsobem si tato ten proces urychlit. Nevím, jak to přímo myslej, jako jestli proces toho nakupování těch bodů, anebo nebo jestli to bude třeba ve VIP, že budete třeba moc, že budete mít těch bodů třeba plus 50%. To tady taky úplně řečený ale prostě za peníze evidentně budete moc Nějakým způsobem si toto věc urychlit. To je daný. Jinak samozřejmě tady v těch Daily Battle inkubátoru vidíte, kolik vždycky těch budů dostanete. To je docela hodně. Takže tak. Každopádně, říkám, jsem docela zvědavý kolik to těch bodů bude jako vždycky stát. A jestli to bude stát nějaký další ty peníze, jak jsem říkal na začátku, ale bude to, to píšu tam, že vždycky, když si to budete chtít vylepšit, dá si tam a tak bude to bude vždycky dražší a dražší. Jestli v penězích nebo v těch bodech, taky není úplně čistě psaný. Tak a máme tady nejkrutější změny, nejzajímavější změny. A to jsem si myslel, že už jsem nejzajímavější řek řek. A to je v matchmakingu. Takže, a teď se nám změní matchmaking systém. Doteď to bylo tak, že jste měli plátnu tisíc trofeí. Tak vám to prostě napárovalo člověka, který měl nejblíž tisíce trofej. Konečně, nebo nevím si naštěstí, nebo bohužel, to bude jinak. Teď kon. To bude braný tak, že máte nějaký trofej. Spočítá se vám z těch trofejí, dejme to nějaký score. Takže řeknu třeba, že budete mít score z trofejí tisíc. Pak to koukne na vaše dinosaury a na to, jak moc ty dinosaury nabůstěný máte. A spočítá vám to skore. A po toho skore vám to teprve počítá dinosaury. Takže když má někdo trofej tisíc a nahází tam samý trojky, třetí levly, tak mu to prostě nahází, já nevím, týpka, který má samý pátý levly nebo šestý levly. Takže poměrně vybalancovaný. Ano, bude, budete mít prostě, bude Mít nějaký, to jsem řekl možná blbě, spíš naopak, když já budu v hodně vysoko a dám se tam samý třetí levely, tak mi to hodí proti frajerovi, který tam bude mít třeba samý desátý levely. Samozřejmě nehodí mě to proti typkovi, který má taky samý třetí levely, ale hodí mě to už o dost výš, nebudu bojovat proti takovým lidem. Prostě mi to hodí podle toho, jaký já ten celkový rating mám. Takže pro spoustu lidí to bude docela složitější padat dolů kvůli inkubátorům, a bude to trvat deal, prostě, což je fajn. Zás, teď taková další věc. Pokud budete mít jednoho dinosaura, třeba 20 Uniku, a zbytek 13 tak dostanete zbytečně vysoký score, protože tu 20 vám to tam nemusí dát. Ale to skore se vám počítá ze všech 8 dinosaurů. To máte automaticky, budete házený vejš. Takže, budete, takže i když máte trofej 1000, a ten druhý bude mít čistě, tak třeba bude mít, nevím, 900 a vy tam máte tu 21, kudy jste se dostali tak vysoko, tak vás to bude párovat prostě daleko, daleko vejš, takže budete chodit proti daleko těžším lidem. Teď mi, že to je dobře. Ne, řekl jsem to blbě. Ale to je těžký si to točí hrozně představit. Takže já, když budu mít 21 uniku a zbytek budu mít ty 13, tak mi to bude házet proti lidem, který mají třeba levely 17-18. I když já bych měl být opravdu daleko níž. Protože ta 21. mi to ten celý tým, to ten celý vlastně rating mi vytahala nahoru. To znamená, tady 21. mám jako jo, sice třeba chvilkově pomůže. To znamená, když vám nej to tam hodí, což je tak asi, dejme tomu ne 50%, ono to bude tak asi 40%, nebo něco kolem 30 až 40%, tak budete, budete mít, to znamená, že budete pr prohrávat daleko, daleko víc. Což ne, není úplně dobrý. Proto tady i apeluju na lidi, nebo spíš doporučuju, že od 1.7 bla bla bla, se lidem nevyplatí to všechno rvát do jednoho dinosaura, ale snažit se to rozprostřít mezi všechny, protože jinak vám to bude Stru, nějak vám to bude ten váš rating to týmu brát strašně nahoru. horu. samozřejmě tady píšu, že pro lidi, kteří mají 5500 až, 6 000, až na 6000, už to tolik mít rozdíl nebude, protože jako už teď to je tak, že prostě jako válčíte s lidmi, kteří mají, mají 30, nebo já aspoň válčím s lidmi, kteří mají 30, 20, tam už se to prostě už tak strašně male, tam prostě už, prostě na ty uniky, jak máte 25 a prostě na těch 5500, tak prostě potkáváte cokoliv, tam už hraje roli strach mož štěstí, taktika, tam ty levely už se trošku smazávají, takže tam už je to trošku něco jiného. Navíc tam hrajete ten endgame, to znamená už tam hrajete tu určitou metagame, ten určitou fakt ty určitý neonsaury, který i když jsou třeba nižší levely, taky tam potřebujete dát, Drakoceratops Ceratops, obzáž teď i po peči, protože jinak prostě tam nevydržíte na tak vysoký úrovni. Dát ještě kolem těch 5500, jo, ale jako fakt už, když, když, si, když už jdete vejš, tak si myslím, že jako vůbec. Tak, a jinak, co se týče AIčka, tady mu říkají opt-in, nevím, proč tomu říkají opt-in, nevím, zajímavý. Tak pokud teda ne, vám to žádného oponenta po dobu 30 vteřin, plus minus, tak vám to hodí duel proti AIčku, což je cool. A normálně dostanete, uh, budeme se započítá i vlastně takedowny, to znamená na, váš daily battle inkubátor, hodí se vám klasický inkubátor, na to jsou ty 8 hodinovky, to bla, Ale nezvedne vám to trofeje, to trofeje budete mít na nule. <coughs> ty tady, tady aspoň mraný, pokud vyhrajete. Uh, akorát záčně by bylo, jestli jako když prohrajete, tak se vám to sebere. Vyhrajte, nedostanete trofej. Prohrajte, sebere vám to trofej. Já doufám, že to je jako braný jako že vám to neudělá s trofejma vůbec nic. Takže, ale jako hodně zajímavý s tím, že prostě vždycky do těch 30 vteřin budete hrát nějaký battle, dostanete za to nějaký ty inkubátory a tak dále, ale prostě ty trofeje vám to zachová. Jo, tak jsem kecel, budete to mít nezměněný, což je dobře. To je fakt fajn. Tak a máme tady další takovou super věc a to je geolokace, nebo to je spíš takový já bych řekl hodně velký nadpis a tam se do něj řadí takový dva po druhý deny, de, denní migrace a druhá je trošku zlepšení drona. Takže abych řekl o té denní migraci, je tady taková, nebo chtějí udělat to, že někteří dinosaury, dinosaury, budou třeba jenom v pondělí. Takže třeba Iguanon bude pondělný dinosaurus, v úterý bude karnatosaurus, ve středu bude velociraptor, v pátek bude, já nevím, tarbosaurus. Což zní docela zajímavé, takže jako každý den budete moct chodit pro něco jiného, takže každý den můžete chodit ven. Jako bohužel, zase na druhou stranu, pro některé lidi to bude, že budou muset fakt chodit ven každý den pro určitý dinosaury, takže pro některý lidi dobře, pro některý bude prostě hůř. Ale lepší bude v tom, že prostě pokud chci třeba Velociraptora, vím, že ve čtvrtek musím mít ven, můžu si zapnout prostě vávničku a vím, že mi bude chodit daleko, daleko víc než ostatní kreatury. Nevím, jestli úplně zlikvidují zóny, to je otázka, ale co je prostě jasný je, že tyhle ty denní spavny, globální spavny, prostě budou. A říkám globální, protože to bude jako všichni budou mít prostě ve středu víc Velociraptora. A teď je právě otázka, jestli ty zóny zůstanou zachované nebo ne. To znamená, otázka je, jestli se budou ty, krat, ty dinosauři spanovat víc, anebo jenom jestli se budou spavnovat jenom ve středu. To je taková věc, kterou tady moc nepíšou, ale jedna věc je fakt, že prostě ke každý kreatuře potom bude napsaný, kde se spavnujou, nebo kdy, takhle, kdy se spavnují a kde je můžeme najít. Což je fajn a určitě to bude na Metahubu, protože předpokládám, že community forum, nebo forum community je určitě jako jejich, ale Metahub to co nejdřív převezme, anebo to asi i co nejdřív zjistí. Takže určitě to je věc, kterou můžete čekat, když tak na Facebooku někde potom zveřejněnou. A co se týče další věci, tak to je ten dron a jeho ovládání, takže chtěli trošku zlepšit to ovládání dronů kvůli starším modelům mobilů a kvůli, uh, kvůli novým hráčům. Každopádně někteří lidi to jako zatím co to testovali, tak s tím měli asi tak trošku problémy, ale když píšou, že naštěstí jakoby ke konci toho, když se to jako lidi naučili poměrně po nějaký době, tak dokázali chytat daleko víc DNA než jakoby předtím. Takže snad to bude dobrý. Tak dále tady máme nové ability, no co k tomu dodat, je to hustý a bojím se už druhý věci, máme tu novou abilitu, která se jmenuje RENT, a RENT je v podstatě abilita, která dá útok na základě nepřátelových životů, to znamená pokud máte RENT 90%, tak prostě krouhnete nepřítele za 90% životů a zbývá mu 10% co je trošku jinýho než klasický bleeding nebo damage overtime, tak to, že to působí i na dinosaury a hybridy, které jsou imunní. To je vlastně hlavní rozdíl. Takže ho prostě krouhnete a tím imunní, nebo ne, prostě dáte mu z 90% na zdar. Co je zajímavý, tak je, že na ten damage, se v, co tomu vlastně může redukovat, tak jsou štíty a a distraction efekty. To je hezký, jako ta věta se mi strašně líbí, že štíty a distraction efekty jsou v podstatě, to můžou ovlivnit, jo? A pak je tady hnedka druhá věta, že všechny rendering ability mají armor, piercing and shield breaking mechanic. To je hezký, takže jako štít dokáže snížit damage, ale zároveň ta abilita ty štíty ničí, a někde asi chybka v Matrixu, protože jako co, proč teda píšete, jako, že dokážou štíty redukovat ten damage a pak, že tady je break shielding mechanic. What? Jako fakt? No, každopádně, pokud když se kouknete tady na ty tabulky, tak ano, opravdu všechny dokážou rozsekat štíty. Takže sice štíty to redukujou, ale vlastně jsou vám k ničemu. Každopádně tady píšou, že co se týče tady ty tý ability, tak je to jenom, že chtějí se pobavit na to, co to udělá s metagamingem, Meta gamingem, co to, má, co to udělá vlastně s hrou jako takovou. Designéři jsou jeho na to hodně zvědaví, já popravdě taky. A krom toho, že teda jsou hrozně moc zvědaví, tak potom tu, tu abilitu budou upravovat. Takže ho uvidíme. Zajímavý. Pak tady je abilita, která se jmenuje Prec, precise, precize, precis, já bych to asi tak nazval. To je v podstatě abilita, která pokaždé dá hit. Proč jako většina abilita, většina jako nějakých abilit dá hit. No jo, jenže tato ta abilita, to dává i skrz cloak a evasion. To znamená, do všech slepic, do indominuse, do early domina, do všech. Prostě co mají cloak nebo evasion, vždycky se trefíte. Ve směs to je docela silný, takže ale pozor, jedna věc důležitá, ten cloak, nebo evace, to, ten evasion, to nezruší, to znamená, jo, vy tady tu abilitu prostě hodnicky narvete, ale potom, že protože to má většinou cooldown jedno kolo, tak to druhý kolo už máte, jako už se netrefíte, že jo, třeba, nebo taky, jo, jako to už je za 50%, jo, ale jde o to, že prostě to je věc, kterou se vždycky trefíte, to prostě je to prostě jenom tato abilita, ale aspoň dobrý to, že má cooldown. Nebo teda precision strike klasicky, který je jenom jedenkrát damage, tak cooldown nemá. Ostatní impact a rampage mají jeden, mají vlastně jeden, jedno kolo. Tak a pak je tady poslední nová abilita a to je definite, Definite. A, a to je abilita, jo to je abilita, která zruší Cloak, Dodge, Invisible, vlastně všechno, a taky všechno probije. Takže je to abilita, která zruší štíty, disk uh, armory, zruší cloak, uh, zruší evade, ne, prostě úplně kompletně všechno. Je to takový nonify impact hříznutý s rampagem. To je jako fakt, jo. No tak jo. No a pak tady máme další ability, co, co jsou Swap in Evasion, to je abilita, která dáte evasion, když se vyměníte dinosaury. Tak je to třeba u teďkon který teď je unikátka, je to, unikátní pterodactyl. Tak když ho svapnete od nového peče, tak bude mít swap in evasion. další věc, co tu máme, tak je EE, taková super abilita, že ty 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 rendy, ne rend abilitu, uh, budete mít i jako counter attack. Bude, takže budete dávat procentuálně procentuální nepřátelské životy jako counter attack s tím, že mu rozšviháte štíty a bude to být skrz i armory. Takže fakt cool. Pak je tu samozřejmě abilita, která se vždycky trefí, že vždycky se trefí, když uh, jak bych to řekl, jako protiútok. Takže i když, ale přemýšlím, kde to, jo, vlastně uslepit. Takže když Galiminus vám dá útok, tak vy mu prostě, vy mu to vždycky vrátíte. No, není to tak silný, ale to, a vypadá to dobře. A pak je nullifying counter, a to je pokud vás někdo zautočí, tak vy mu to prostě skantujete všechny pozitivní efekty. Takže cool. Tak, máme tady ability update, co znamená nějaký změny abilit. Tak impact má teď kon cooldown jedno kolo. Myslím, že měl dvě. Myslím, že měl dvě. Je to tak? Je to tak. Uh, debiting Distraction tak má teď kon cooldown nula. No, to je docela hmm. rozumný. Uh, když jeho, když uh, Distraction měl předtím co myslím, že měl dvě no to je jedno, tak teď prostě má 0 uh, Swap in Distraction dává ne 50% ale 90% stejně jako Instant Distraction, takže když vyměníte tak prostě minus 90% k útoku což je právě i dobrý prav, kvůli těm co dávají teda ty HPčkové damage, protože to je jediná věc s čím je můžete trošku snížit, aby vám nedal takovou ránu. A designéři se nám tady napsali krásnou větičku a to je to, že pokud někdo vymění Dracorexe, generačky 2, nebo Dracoceratopse, a vy tam hodíte něco, co má Distraction 90%, tak mu to na ten jeho útok narvete. Když je to paradoxně pomalejší dinosaurus, tak tahle ta abilita Swap in Distraction má přednost ale zase jako každý kolo předpokládat, jestli on tamto drakorek se nedá, je taky pěkná hovadina. No, každopádně je to tam. Dále máme nový zvířátka. Nechce se mi tady rozbírat každý zvlášť, než bych byl línej, ale v podstatě jsou plní těch nových útoků a stejně jako neřeknou nám nic moc, na co se můžeme těšit nebo ne, protože stejně používat ve nebudem, ale taky uvidíme třeba až za dlouho, Myslím tím, než samozřejmě nevypustí všechny hnedka první den. Takže si myslím, že to je věc, s kterou se můžeme setkávat, nebo s kterou se můžeme tak nějak o ní popovídat. Třeba buď to pozděj, anebo to prostě analyzovat nějak díl. Každopádně, jak říkám, jsou to zvířata, které mají hodně těch nových abilit, které jsem vlastně rozebíral před chvilkou. Takže samozřejmě jsou v dokumentu. A můžete se na něj ně jak kdykoliv podívat. Tak, pak tu máme samozřejmě hybridy, nový, což je docela další zajímavá věc a bude hodně dobrá, nebo aspoň v to doufám. Některý to vypadají fakt hodně dobře. Uh, purot, uh, puru, puru Taurus je takový zajímavý, skládá se z Carnatosauruse, Karnatosaura a Purosaura. Uh, má cleans útok, má vyčistí se, má ten rending uh, counter a tak, takže je to opravdu, bude to hybrid, to je mimochodem to tenhle, a bude to hybrid, který si bude mít velice dobrý counter a taky. Jak moc dobrý jako v globálu, já z toho nepoznám, ale každopádně pokud kouknete, co všechno má, má instant destruction, má i vydrží ránu nějak, u nějakého silného protivníka, tedy 90% pryč, jako jeho nepřátelský útoku, tak dokáže vydržet fakt docela dobře a má i docela dost celnej kontraatak. Pak tu máme dalšího, to je Spionix. Spininonix. To je hrozný jméno, jako ten člověk, co to vymýšlel, zajímavý. Tak to je druhogenerační druhogenerační uh, uh, je to druhogenerační verze spinosaura a Baryonyxem. Uh, bude to dinosaurus, který bude obrovský damage, nebo aspoň to bude hodně rychlej, protože bude stejně rychlej jako Tragodistis, který je poměrně dost rychlý dinosaurus. A v podstatě designéř napsal, že jeho jediná, jediný jakoby slabot, slabina je v distraction efektu. A v Dracoceratopsovi. Tam taky bude slabina. No, pak tu máme dalšího, to je Ardontosaurus což je legendární hybrid, to je Argentinosaurus a Secondontosaurus. má průměrný damage, zase velký poměrně velký critical strike díky tomu, že Argentinosaurus má 40% takže oh, to bude docela zajímavý, má zase bude mít oh, oh. má průměrný damage a má slowing impact, což je fajn, defense, shattering, rampage a tak dále. Vypadá to, že bude docela zajímavý a bude imunní. Což je docela zajímavý. A je to stejně rychle jako Trikosaurus. A jakže je pomalý. Další, tak to je Koala Burangia, což je legenda pro Uniku. A v podstatě i Spinunix je legenda pro Erlikospixe, ale teda kola Brugia, je to vlastně Arvan což je pták, který se skříží s mlkem. A proč asi ne? Uh, tak bude mít hodně zajímavý efekty, nebo spíš ability. A je to v podstatě takový antitank tank counter, Který samozřejmě, když se ještě potom zkompletí skompl, uh, s diplodokusem, tak z toho vznikne tank, antitankudní tank, který bude moc probíjet i klouky, evasivence a tak dále, protože bude mít uh, Nullifying Strike. takže je hodně dobrý, jako fakt hodně, hodně dobrý. Mimochodem, taková Burgea je obraná jako takový hodně velký nepřítel, Early Dominuse. Tak co asi potom je gemity Titan, když tohle bylo nepřítel a tohle má ještě Nullifying Strike a je něco všechno. Takže. Titan. já si myslím, že bude teď obsazený v top-off. To samé si myslím, že je early Cospix, protože uh, je to Unika, je to super hybrid, který je Spinonix, který má <coughs> damage jako hovado a tak dále. A když si vezmete, že se k tomu přimíchá Helikosaurus z generáčky 2, který dobře ubude jim trošku životů, ano, bude mít ale víc damage. Že? Aha a bude mít trošku dobrý speed, tak s tím, co má za efekty jako další speed up strike, lethal one, to znamená, že to bude taková náhražka spinota suchuse se minimálně, protože krvácení a tak a bude to moc Vždycky to se to trefí, to je precis, Precise Rampage, takže vždycky se to trefí a Rampage, takže s bohem Domine, budeš mi chybět, Opravdu, tyhle ty dvě uniky, jako předtím, uniky jsou takový, jako když to vezme jako globálně z unik, tak jsou takový podprůměrný, tak tyhle ty jsou fakt úplně na vrchu. Hustý. Tak a samozřejmě v poslední řadě tady máme uh, změnu stávajících dinosaurů, kterou si tak nějak jako rychle projedeme, takže Alankylosaurus, v podstatě když to vezmu ještě globálně, ještě než si do toho tady pustím, tak všechny jsou dynosaury jsou zhoršený. Málo který dostal nějaký buff, ale většina z nich počítej s tím, že jde dolů. Takže většina z nich začíná být krmení. Tak jo. Takže Alankylosaurus má HP redukovaný na, na těch 3990. Já přemýšlím, že on dostává fakt nervy snad furt. Proč jim tak leží v žaludku? Teď, jako, dávali mu životy už jednou dolů, dávali mu, myslím, že rychlost dolů, teď mu dávají znova životy dolů, jako co proti němu mají. Armangosaurus, zase snížení uh, uh, útoku, Alankylosaurus, snížení životů, Ankylosaurus, snížení životů, Ankylosaurus, snížení zase životů, Ankylosaurus, snížení reduku. Ankyntrosaurus, snížení životu. Brachiosaurus, snížení útoku, Karnatosaurus, snížení životů, snížení útoku, a teď dali mu ten Greater Rending Strike Counter Attack, tak Greater Rending Counter Attack, což je fajn, a tak to je kvůli tomu, aby z něho mohli udělat tu nabušenou Nabošenou vlastně hybrida, že jo, tak jo. proto. Charlie má trošku jako zvýšený útok, mě by zajímá, jako koho to zajímá. Jo, se hraje. hraje. nehraje. Darwinozopteryx, což je docela zajímavé, mu zvýšili životy a zvýšili mu rychlost. Darwin Zeterex, to je že legenda určitě. Darwin tak tomu snížili útok. Proč? Na 970, proč mu snižovali útok? Darwinopterusovi. Zajímavý, nějak v tom nevidím popravdě moc logiku. Každopádně i tak to tak je. Deinocheirus, snížení útoku. Dimetrodon. Uh, Dimetrodon má zvýšení životu. to je sam první nějaký buff. Samozřejmě Dimetrodon, druhý generačky, taky zvýšení životu. Náklad. Tak. Pak Dimodactylus. Tak mu zvýšili útok. Což je dobrý. A vyměnili mu short defense a základní útok, to znamená swap že mechanit, takže jsme to prostě vyměnili. A teď kontra ty je štítový strike, shielding strike, to jestli víte, to je prostě hodíte si klasický štít před sebe, a short defense, která je pinning strike, takže prostě, aby se nemohl nikdo, ten nepřítel, svapnout. Uh, je to zvláštní, nevím jestli to je dobře nebo špatně, každopádně myslím si, že zase tak moc lidí nepoužívala, takže se to nějak nic moc, ničeho nedotkne. Každopádně tady je napsaný, že, mu to, že tyhle ty změny Dimodactylovi dali trošku uh, jakoby priority swap prevention, aby mohl se vyměnit za něco se jiného a mohl teda líp kantrovat a mít takový ten counter and ability, abilitu, či prostě vykontrolovat a utéct. Změna Diloreosaura, ta tady je docela zajímavá. Už jenom to, že... A teda tím pádem z Diloreosaura se stává něco, co můžeme očekávat v metagame. A ten, kdo ho dal, a ten, kdo ho měl, tak může být hodně rád. Protože Diloreosaur má teďkon, má pre, jakoby Counter-Strike má Precise, jako counterattack, takže vždycky si tady to, že se vždycky trefí do klouku Z -z -z Zrušili mu jeho remove zrušili mu jeho swap ability, to bylo těch 50% útoku a naopak, teda nepotřebuje pinning strike a protože ten má tu young Saurus. a naopak teda místo toho má speciální ability jako instant to je 90% útoku nulu má ferocious strike což je myslím, že to je 50% útoku. Jestli to říkám správně, teď mi prosím zberte to a já si myslím, že to tak je. A pak samozřejmě instant invincibility. Zase mi to nebo fakt hrozně teď podobný trikosaurovi, akorát s tím, že to má ještě jako daleko lepší counter a tak. Wow. Zajímavý, jako fakt hodně zajímavý. Tak myslím, že Dilorado se dokonce jako z průměru zařadil někam na topku. Takže uvidíme, ale uvidíme, co to udělá všechno. Pak Diplodátor, zvýšení útoku, Dracorex, tak jsme mu teda sebrali Uh, swap in strike abilitu. Teď mu prostě musíte už definitivně vyměňovat ručně. A snížili mu trošku útok, Ale zvýšili mu životy. No, uh. No, každopádně prostě to také. Má teďko víc životů. I když myslím, že triko se na stejném úrovni, by si na něm stejně v kritikalu mělo furt pochutnat. Tak doufejme. Drakonex generačka dra. Zase zvýšení útoku, proč mu zpátky zvýšil útok? Tady teď to je stejně silný jak Dracorex. 1200, 1200. A Impact and Run, teda se změnil taky na Impact. Teda Impact and Run se změnil na Impact a u Dracorexe... Je Dracorex, drakorex, Dracorex, jasně, už to chápu. No, ale tak jo, je to zajímavý. Samozřejmě Dracoceratops se nezměnil. Proč nechápu, byla mi to je kravina. No nic, uh, Ripterus má zvýšený útok na 900, to je docela fajn. Echo, který nikoho nezajímá, tak má větší rychlost a redukuje mu trošku HP. Edmonto má zvýšený HP, Erlikosaurus má o trošku větší útok, taky, aby ne, když teď mu vytvořili právě tisíc asi dinosaurů, který ho totálně rozšvihají. Jako... Cokoliv ho rozšvihá teď. Uh, generace 2 má zrychlení na 129. Já si říkám, že tady ani uh, Erli Dominus, jako, protože toho by taky měli zlepšit, protože prostě Erly jestli generace 2, tak opravdu jako teď Erlik teď on bude úplně jako obecně všichni jsou jako v tahu. Uh, Eulop, Euloplocephalus má snížený životy, Galiminus, zvýšený útok a zvýšený mu HP, to byl fakt papír a takový, který moc nedával. Graffiti tam má zredukovaný útok, Gorgosaurus má zvýšený útok. Gorgosuchus teda se omluvám, Gorgosuchus má zvyšený útok. Takže to vypadá, že by se zase mohl zpátky zařadit nějakým způsobem. By ho zase mohli některý lidi začít používat. On není špatný. Grypolit, No to je paráda. Je celý předělaný. To je paráda. Gryposuchus je taky předělaný. Takže legenda, teda ne, to není legenda. Ale klasický a unikát jsou Takže teď jak máme teda. Takže, ano, je teda předělaný tím způsobem, že teď kon dává rending counter a tak, to znamená, že vás bude hryzat za vaše vlastní HPčka a místo lockdownu má immobilize. Teď si nemůžu vzpomenout, co to immobilize je, tak se koukneme. Immobilize, immobilize. Jo, to je prioritní, 100% stun a nemůžete se v vyměnit na dvě kola. Takže dáte stun, loknete ho na dvě kola. Zajímavý. Hmm. To je taky zajímavé, Gripolet je taky trošku, trošku, to je politikám hodně trošku, takový counter Dracoceratopse. Zajímavý. Griposuchus, tady mu trošku jenom, jo, teda ještě zvedli mu samozřejmě životy. Gryposuchovi se jen tak jako pošťourali, zvedli mu životy a zvedli mu útok, a samozřejmě hodili mu taky Lockdown Impact, teď je Immobilize. Iguanodon má redukovaný, redukovaný útok. Indominus Rex mu zvýšili útok. To je zajímavý. Irritator, tomu změnili útok na 1070. Irritator, Swap Abilita, teď je Swap Indefinity Strike. To není zase špatný. Kaprosuchus, tam mu změnili... Impact je najednou Ferocity Strike a snížili mu trošku útok. A samozřejmě Swap Ability je teď kon Swap Infinity Strike. Nevím, není to zase tak dobrý, ale uvidíme. Koala Suchus, generačka 2, má trošku zvýšený, zvýšenou rychlost. Majasaur má zredukovaný životy. Megalosuchus zvýšili mu životy. Jeho základní útok Teďkon, nebo jeho zva základní, útok, jo? Čekám, základní útok je teď Definity Strike a Critical Impact teď bude Defense Shattering Impact Já si myslím, že v tom není zase taková změna Monolometrodon, redukovaná rychlost a HP jsou taky redukovaný Monomimus Chudák, ten je tady sám furt normálně jako Monomimus ten není jeden patch kdyby nebyl ale dostal uh, Swap in Dodge když doč teď všechno ruší a probí. Chudák. A nevím, že mu to ten doč všichni pro, jakoby on dostal navíc abilitu, ale ještě mu zase zredukovali HP. Taky je teď, jestli to byl nikdy Glass Hammer, tak teď je to Paper Hammer. No, teď už to není Paper Hammer. A ah, jo, je to Paper Hammer. Když pep, Já si říkám, jestli je zrovna jako papír nevydrží možná víc než to sklo. No, nevím. Ale každopádně teď je to bude úplný, úplný salát, je úplně k ničemu. Monolophosaurus, tak mu zvýšili útok na 1380, a akorát teď do toho, že mu tuto abilitu mu mimochodem dali proto, aby jí mohli dát unice. To není, aby Monomimus šel do metagamingu, to rozhodně ne. Monolophosaurus, generačka 2, tak tomu životy. Monostegotops, Zase snížili životy. Nodosaurus, tomu zvýšili životy. Nundasuchus, zvedli útok. Opiasodon, tomu zvýšili zase životy. Oranosaurus, snížili mu útok. Pachycephalus, Pachycephalosaurus, tak tomu zvedli útok a životy mu snížili. Máme tady další takovou zajímavou změnu a to je paramoloch protože mu snížili jak jinak než útok. Tak jo. Uh, prostě naši drahý vývojáři se rozhodli, že, z něho udělají ne tak originálního dinosaura, ale spíš tanka. Takže uh, teď je to teda přeživší týmový tank uh, a má místo klasického strajku má teď štít. Štít and strike, samozřejmě, takže dá si štít a zautočit jedenkrát má Rampage aran teď je Regenerate and Run, to myslím, že měl Iguanodon, nebo ten jeho, jeho hybrid. Nebo ne, jenom Iguanodon, teď si nejsem přesně jistý. A Greater Stunning, teď je Greater Stunning Impact. Se Impact. Se Impact. No, proč ne? Tak, Postimetrodon má snížený útok, Postosuchus má zvýšený útok, Proceratomimus má zvýšený životy, Proceratosaurus má zvýšený útok, Pterovex, ha, Pterovex, ha, ho mám. Tak ten má Swap in Evasion, takže Unika bude daleko víc, daleko víc, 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 užitečnější. Purolit, neboli předchůdce Gripolita, tak Uniky. Al, jak se tomu říká, krokodýlový uniky, tak mu snížili životy, ne, snížili mu útok a zvýšili mu životy, takhle, a zvedli mu jeho armor na 15%. Lockdown strike, teď je regeneračka, regenerace a counter attack, je teď malý rendering counter strike v podstatě. Purusaurus mu zvedli útok, porosaurus do regenerace, mu snížili životy a zvedli mu útok, Rayasaurus zvedli mu životy. Sarkorixis snížili mu život. Sarkorixis, taky ten dostává furt nerv a nerv, ale nevím proč. Uh, snížili mu teda útok a zvedli mu životy. Sarkosuchus tam mu zvedli, zvedli mu vodos, teda útok. Skaphognatus mu no sníž, snížili útok. Je to takové země, proč tady k tomu vede, jako opravdu, protože to jsou takový dinosaury, který si nikdo nehraje. A, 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 jako nevím, že by měli nějaký strašný vliv na nějaký metagame nebo obecně nějak na hru. saurus je zvýšený útok na 1500 a jeho základní útok se stal Definity Strikem. Skola Saurus má Sloving, teda Slovenc Impact se stal Districting Rampagem. Spinosaurus má snížený útok. Spinosaurus do generace má snížený životy zvýšený životy. Spinoraptor, jeho životy se zvýšily, což je fajn, což je fakt, fakt fajn. A jeho útok se zvýšil taky na 1400. Spinota suchus, naše legenda, tak zvedli mu útok. Přičemž mi Spinota suchus, když dát critical strike, tak musí dát fakt hodně. Stegosaurus mu snížit rychlost, Hurák Stigidarix Což je. Stigdarix, to je unika ptačí, která je dobrá a oni zhorší? Nevím, co, jak to vede. Stigimloch jako takový má zvýšený útok, Suchomimus snížili nebo redukovali mu rychlost, Suchotátor, chudák asi se udechal, Suchotátor snížili mu životy, Tanikola Greus, tak náš slavný Indoraptor Killer teď se trošku změnil, proto aby byl schopný jako líp sejmout Indoraptora, tak mu zvýšili damage a redukovali mu životy. Tarbosaurus zvedl útok, tento, tento Rexovi zvedl, snížili útok, takže teď bych řekl, že se propadne, protože to byl asi čtvrtý nebo pátý nejlepší dinosaurus do top 5 v damage, takže se propadne teď chudák. Tenontosaurus, tak snížili mu taky, samozřejmě. Tora zvedli mu hodně útok na 1665. Oni sníží tento Rexe, který byl mimochodem lepší než Thor. A teď je to, to přesně opak. Zajímavý. Triceratops, takže snížili mu životy. Triceratops, zvedli, snížili mu útok. Tuyangosaurus tam zvýšili útok, to je fajn. Turamoloch. Proč mi snižou o mýho můj útok, co je k tomu sakra vede? Greater Stunning Impact, teď je teda Stunning Rampage. No jako je dobře, tak zredukovali mi útok, ale teďko mám Stunning Rampage místo Impactu. To znamená, že já vůči většině dinosaurům, který teď potkávám, právě že s Turamolochem, tak musím nejdřív použít na to se vyčistit a zpomalit, nebo zpomalit. A my chcete říct, že to zpomalení a všechno to bude dávat méně životu. zajímavý. Utaraptor, tak tam má zvýšený, zvýšený útok. Utarinex, uh, Impact and Run, uh, je teď kon Rampage and Run, Kritik, uh, což není zase tak špatný. V podstatě se z něho teď stane takový pořádný bijec, když to tak řeknu protože uh, mu zvedli kritikál, dali mu lepší výměnou abilitu o 0,5% a teda zredukovali mu jeho životy, takže nebude mít takový sustain, ale pokud to přežije, tak dá fakt kotel damage, větší než kdy předtím. U Tassinora Protor zvedli mu ještě víc útok, což, jestli se vezmete, Utasino Raptor už teď dává jeden z největších obecně damageů, co vůbec může dát, teda, pokud mu samozřejmě Critical dá Crit. A oni mu ještě zvýší. Tak zajímavý. A pak tu samozřejmě máme uh, bugy a různé takové změny. A to je, že Friendly Petals teď nebudete mít v Daily Mission, což je docela zajímavý. Megalosuchus má, když ho chytáte, tak má tři spoty a speed indikátory by teď už měly být by opravený. Snad, doufám. A celá vizualizace, pvpčka, když někdo nějak kousá a tak dále, to by mělo být opravený taky. Mělo by to být i ta aplikace by měla být víc optimalizovaná, bugy fixnutý a akorát AR, které píšou, že teď na některých zařízeních trošku nedostupnější. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, bylo to kotelně dlouhý, bylo toho hodně, já se omluvám za některé přeřeknutí, nebo jestli jsem tu udělal nějakou chybu, nebo to určitě schvál, ale opravdu těch informací a toho všeho, jsem to, že to snažím udělat co nejdřív, je fakt hromada. Já doufám, že se vám toto video líbilo a mimochodem, pokud chcete vidět ty změny, co jsem teď ukazoval na těch jednotlivých dinosaurách, co se změnil útok, tak jestli chcete vidět porovnání předchozího a nynějšího, tak je to na Facebooku, který tady, tady někde nahoře, když se kouknete na kanál, tak tam je tlačítko a tam u toho je dokument a v tom dokumentu jsou všechny jak se změny, jak se co liší. Ještě jednou díky za a čaute.